Je tam nějaká přímá uměrnost tím, že jako čím rizikovější, tak tím jako větší nabídku budu dostávat, nebo se to potom někde zastaví a už je to vlastně neadekvátní ocenění? Musí se držet v nějakém standardu trhu a je vlastně úplně jedno, jak ten dluhopis je kvalitní nebo nekvalitní, protože jen když se budou držet v tom standardu, tak ti investoři vlastně nebudou zbytečně moc zvídaví a ten dluhopis se spíš koupí, než kdyby platili to, co platit mají.